dnešním videu si zahraju s Twin Mac SMG, který nám byl odstraněný s příchodem nový sezóny, a ještě vám chci ukázat skin, který se nedal koupit víc než 1300 dnů. A je to tady Ironaut, který ho přidali ve včerejším výhodným packu. Mě stál jenom 200 V-Bucksů. Ano, slyšíte správně, mě stál, já jsem ho neměl. Byl v item shopu jenom dvakrát a jo, naposledy to byla Season X, Chapter 1. Pokud koukáte na tohle video a je ještě v item shopu, tak bejt váma, tak si ho koupím. Je to OG, nice skin, mě se líbí. A já to asi nedal zdržovat. Vemte si něco dobrýho k jídlu. Jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, a nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem. Moc krát všem dík za podporu a jdeme na to. Kebabs, locker, kebabs, nějaký. Koukal jsem, že tam dávali locker lidem, kteří měli 1200 sledujících, takže já si myslím, že bych mohl napsat do Fortniteu, jestli mi tam taky něco nedají. Jelikož já hraju se všema skinama, tak bych se mohl přijít něco OG, co? Co bys tam chtěli, abych tam vrátil? Ne, Renegadka tam nejde, kámo, ani Black Knight. Boring! Landing spot na dnešní video je jasný, protože já chci padat tady na tuhle benzínku. Jelikož u tohohle karavanu se spavnuje aura, já jsem vám to říkal už ve videu, kde jsem vám dával všechny novinky, na který jsem přišel z nový sezóny. Potom ještě bych mohl vlastně padat sem na tenhle baráček, protože právě tady se nacházejí NPCčka, který když normálně eliminujete, tak z nich vypadnou zbraně z minulý sezóny, nebo zbraně. Vypadnou z nich prostě čistě jenom Winmec SMGčka. Možná u nějakého padá ještě i ramka, mě napadlo, ale to jsem netestoval. Ale jak můžete vidět, máme tady Winmec SMG a já jsem si říkal, že bychom to mohli trošku okořenit a mohl bych používat zbraně jenom z NPCček. Co vy na to? Yes, kámo, taková neplánovaná challenge, jdeme na to. Tak vypijem tady Big Shield a zajímalo by mě, jestli Epic Games mají tohle jako v úmyslu. Vždycky každou sezónu nechat tady nějaký NPCčka s OG zbraněma, protože ty zbraně nejdou vylepšit. Mně padlo v šedý variantě a bohužel nemůže to vylepšit do zelený až do zlatý, což v minulý sezóně šlo. Takže oni, nevím jak to tam jakoby vypínají, ale podle mě o tom vědí a schválně vypli to vylepšování na tyhle zbraně. Už i v minulosti se stalo něco podobného, protože v předchozí sezóně nám odstranili Thunder Shotguny, ale u farmářsky ve Frenzy Field jste normálně šedou Thunder Shotgunu mohli získat právě když jste ji eliminovali, taky nešla vylepšovat. A teď se úplně ta stejná věc stala tady s aurou a ještě s jedním skinem, s jednou frajerkou, která se spavnuje tady. Možná i u více NPCček se to stalo, ale to už jsem potom nezjišťoval. Každopádně, kámo, co to je tady za zvuky vedle toho? To nedělalo, ne? To je ten Rift? What? Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Točí se kolem toho celý Fortnite furt. To je krep! Vždycky je někde nějaká prostřední koule. Teď se mi nelíbí, že nemáme žádný zbraně. A tady vidím tři tečky nad sebou na mapě. Což znamená, že tu je NPCčko a mě zajímá, co z tebe padá. O, vypadá to, že má... O, yes, má brokovnici, paráda. Hej, dej mi tu brokovnici, kámo. Ona zdrhá? Jinak já jsem ani Twin Mac SMG nepředstavoval, ale jako doufám, že ho ani nemusím představovat. Doufám, že jste za těch 14 dnů, nebo jak dlouho, na něj nezapomněli. Za mě to je jedno z nejvíc broken SMGček. Zároveň jako Stinger SMGčko bylo super. Nebyl tam. Ne, nebyl tam. Protože to jsou takový SMGčka. Au. Který můžete používat i místo AR-ka. GG. Já jsem teď chtěl říct, že já jsem použil brokovnici, ale neuvědomil jsem si, že ta brokovnice mi padla z bota. Přesně takovýhle spamovací zbraně mám rád. Já bych mohl používat loot od NPCček, což znamená, že můžeme mytickýho fantoma. Havok AR-ko, to je taky z NPCček. On si říká, co? Co to má za SMGčko? Twin Mac, bráško, Twin Mac. Yes, kámo, dej mi korunku. Proč mi nejde vzít? Já už mám, já ji nemám. A tak nevadí, naštěstí nehantím korunky, takže mě to nebude mrzet, ale jak to, že nemám korunku? Tohle je actually ten nejlepší loadout, který můžeme mít na tu challenge, kterou jsem si teď vymyslel. No každopádně, jestli víte o nějakým NPCčku, který má například ramku, Red Dot AI, který nám Red Dot AI
Vím, že jste si minule... Ne, to jsi dělal ty, jste mě srandu, že? Ještě jednou. Tak určitě. No každopádně, pokud byste třeba viděli o nějakém NPCčku, který má red dot nebo rámku, tak by to bylo dobrý, kdyby nám aspoň tady nechali jednu jedinou zbraň. Ono dá se říct, že tohle je jedna z nejvíc rare zbraní na mapě. Kámo, chudák, ta dostala úplně, neví, jak se jmenuje. Ona viděla, s jakým útem jsem jí dal za 120. Kámo, ta pumpa, to je, těším se, až jí odstraní. No a hele, kde jsme? Končíme k tam, kde jsme začínali. Jo, jo, jsi busy? Ó, SMGčko má teď větší vlastně náboje přes tenhle perk. A tenhle perk neexistoval s Twin Mac SMG. Kolik má? 24, OK, přátelé. Já jsem stvořil novou kombinaci, která nikdy nebyla stvořena. Zajímalo by mě, jestli tuhle kombinaci novýho perku a starý zbraně, která už ve hře oficiálně jako není, udělal. Podle mě to nikdo neudělal, podle mě jsem první, podle mě jsem průkopník a zjistil jsem, že tohle bude nová meta. I když je to jenom šedá varianta, tak kámo, to bude jízda. Já jsem úplně namotivovaný kvůli tomu skinu, přátelé. Jako tenhle skin, já jsem ho vždycky záviděl Denkymu, protože Denky byl jediný friend, který ho měl a strašně s ním flexil. Nikdo ho z mých přátel neměl. Jsem si říkal, sakra, já bych ho taky chtěl. A myslel jsem si, že je i nějaký vzácný, jakože z nějaký exkluzivky, jestli Nintendo nebo to. On tam byl prostě fakt jenom krátkou dobu. Hustý je, že takovejhle skinů jako na krátkou dobu je ve hře spoustu. Ne, kámo, jestli mě snipne. Dobrý, ona jde, kámo, ona jde, ona mi chce nadběhnout. Já jí mohl dát. Měl jsem jí dát, když jsem mohl. Ona je ve stromě. No jo, to jsou stromečky, co? Hej, co to piješ? Nepij to! Hej, po mně jdou normálně všichni. O, dobrý, konečně jdu i po ní. Yes, baby. To je Twin Mac SMG, kámo, s průkopnickým perkem. Tak, a ty jsi takovej ten komár otravnej. Jak to, že ho nedostával damage? Ne! Do pytle, ty kameny mě úplně podělávaj! Jelikož nemáme úplně nejlepší long range kombinaci zbraní, tak budu tady povzdálí jenom tak jakože takovej komár. Nice, GG. Ty kráso. Ona přežila? Holka. Ty blázínku. Kámo, to Twin Mac SMG mi docela chybí, jako nebudu lhát. Já se s ním cítím strašně confident, sebejistý. Počkej, teď já mám tu. Vlastně tohle. Do vody. Uvolo, kamo, voda to fakt uhasí, tak to je dobrý. To jsem nevěděl. O, ona má lagy, internetový. Kámo, chudák, to šlo úplně vidět, jak se tam zasekla, že měla velký ping, unlucky. Každopádně přátelé, budu moc rád, když na tohle video dáte like, případně odběr se zvonečkem. Vyzkoušejte to, dokud to ještě funguje, protože v minulý sezóně udělali asi po měsíci update a tý farmářce to odstranili. Já nevím, jestli to udělali schválně, že máme jako čas ještě se rozloučit s těma zbraněma, anebo jestli omylem těm NPCčkům zapomněli odstranit tyhle zbraně, ale to mi přijde jako blbost, protože ta aura u toho karavanu nebyla. Ona tam byla od začátku nové sezóny a ani neprodávala klíče, že všechno, celou tu auru stvořili pro ten spot
nově, takže podle mě to je jenom takový, jakože máte poslední měsíc na rozloučení s tajtou zbraní, za další dva updaty vám to odstraníme. Dejte like, odběr se zmočkujeme, jak jistě víte, kód Alkan podtrží to kód před každým nákupem v item shopu, jestli mě chcete podpořit, nebo alkan.shop. Mějte se krásně a vidíme se zítra. Čau, čau.